Všichni dobře víme, že Green Gas funguje špatně v zimě. Jak to vyřešit? Naprosto jednoduše. Prostě je mu zima, tak ho obleč, ne? Třeba tohle s tou velice stylovou taktickou mini vestičkou, která se dá použít nejenom na plyn, ale primárně taky třeba na studený pivko, aby vás nestudily ručičky, nebo na energiťák. Však to chápete, ale je to mega stylový a u nás se dodá sehnat třeba na follens-airsoft.cz. Takže Folloňáky určitě znáte, dělají skvělý kuličky a mají tam i takovýhle pěkný vesty.